Minuta z encyklopedii. Akupunktura. Čínský způsob léčení, spočívající v zapichování drobných jehliček do kůže, je starý asi pět tisíc let. Podle legendy vznikl po zjištění, že u některých vojáků zranění po šípu výrazně přispělo k vyléčení jejich dlouhotrvajících onemocnění. Akupunkturisté vysvětlují působení bodných ran odblokováním energetických drah zvaných meridiány. První lékařskou učebnicí akupunktury byla kniha Vnitřní kánon žlutého císaře, napsaná okolo roku 400 před naším letopočtem. Přibližně z téže doby pochází i zápis o prvním úspěšném aplikování akupunktury, kdy ji lékař Pien Chue použil k oživení umírajícího pacienta v kómatu. Do Evropy akupunkturu přivezl v roce 1683 holandský lékař Willem ten Rin. Z Holandska se metoda brzy rozšířila do celého světa, ale uznání si získala až v naší době. Exaktní vědy dokázaly existenci bodů na povrchu těla, které mají úzkou souvislost s určitými orgány a funkcemi v organismu. Minuty z encyklopedii pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.